Putování po takzvaných čarodějnicích jsme zahájili na dole Rimbaba. Kdo přišel sem na Rimbabu, mohl vlézt na důlní věž a prohlédnout si okolí. Tak, pojďte, pojďte, koho tady ještě máme? Na kaky na kouke. Já jdu s váma, pojď. Tak. Pojď, Matoušku. Tak co se tady dneska děje? Máme ten buště zadomu. Tak dneska tady samozřejmě máme velký sled čarodějnic a Rimbaba spolek tady pořádá pro všechny dětičky krásné čarodějnice s různými hrami, ač od houpaček počínaje, přes hopsadla a skákadla, mají tady kuželky, můžou se tady vyřádit a samozřejmě teď jsme jim zapálili velikánskou hranici a teda první hranici, první čarodějnice jsme upálili a zatancovali jsme si s nima taneček a zaspívali a asi za hodinku ještě budeme upalovat tamhle tu krásnou druhou obří čarodějnici, která je tamhle na hranici a teprve na svou popravu čeká. Tak a všechny ty dětičky pokoušeme po prstíčku, jestli teda opravdu dobře papají, protože když nebudou dobře papat, tak maminky potom s nima nic neudělají, my je potom si vykrmíme a mají smolíka, protože my je potom sežereme. To je moje peřina. Výborně, krásný to bylo. A ještě si dáme jednu. Z Rimbaby se přesouváme na Březové hory, kde se bude stavět Majka. Máme kozu sebou, máme kozu. Hasiče při stavění Majky přišlo podpořit mnoho místních obyvatel. Jste vzali strom na Majku? Tak my jsme strom dostávali jako každý rok vždycky z městských lesů. Máme to z Drkolnova. A tentokrát jsme měli takový malinký paradox. Jsme se trefili zrovna, když končil fotbal. Takže když my převážíme tu 20-metrovou Majku, tak akorát nám pustili prostě konec fotbalu. Takže jsme museli uvolnit cestu, protože jet za náma až na Březové hory, to by se asi nikomu nechtělo. A jak dlouho trvala příprava na postavení Majky? Tak příprava, my máme vlastně tu Majku připravenou tak za 2 hodiny, ale donést ji sem, to je dost těžká práce pro hasiče,
No ale protože jsme byli 2 hodiny předtím na výjezdu a útvar odvolal zase ještě někam jinam, tak slíbený jeřáb na 19. hodinu nepřijel. Proto jsme se rozhodli, že tradičně postavíme majku ručně, ale protože jsme to takových 10 let nestavili, tak nám to dalo hodně zabrat, ale viděli jste sami, dílo se povedlo, takže já děkuju všem, co se zúčastnili a jsem rád, že ta majka stojí. Já vám dám hned na kutu. Záda! Řádně, pořádně, pánové! Mám to plný oči. Já taky! Já je hodně! Ty vole! Vy jste pomáhal stavět majku, tak co na to říkáte? No, povedlo se. Sám jsem měl obavy, velký bobky jsem měl, to se teda musí nechat, protože není to jednoduchá věc, já s tím zkušenost určitou mám, už jsme to tady na Březových horách dělali několikrát, těmi žebříky, ale opravdu v posledních 10 letech jsme to dělali vždycky jenom s technikou. Tentokrát jsme si museli pomoci sami a musím velice ocenit kluky od hasičů, že tedy jim to šlo bezvadně a zvládli to lepší než my kdysi. Z Březových hor jsme se přesunuli sem do obecnice a jak vidíte, už hoří velký oheň. Více nám o tom prozradil velitel hasičů. Takže dobrý večer, já vás vítám tady v obecnici. Jako každoročně tradičně se tady pálí čarodějnice, máme tady jeden veliký oheň, další menší je vzadu, kde teda dopoledne lidi z obecnice postavili majku, která se bude teda přes noc hlídat a my jako obecnický hasiči tady děláme dozor, aby tady nedošlo teda k možnosti teda podpálení vzhledem k tomu počasí, jaký je to sucho, tak by nám tady nic nechytlo. Jinak je tady spoustu lidí, dětí a jsem velice rád, že se tahle ta tradice udržuje a hlavně na těch vesnicích, že ty lidi zase jdou za nějakou jinou zábavou a i ty děti, že mají tady spoustu ještě k tomu různých her a tohle, takže jako je to dobře, že se to udržuje. No. Z obecnice jsme se vrátili zpět na Březové hory, kde už také hořela pořádná vatra. A co na to říkali někteří účastníci? Tak jak se vám tady líbí a opekli jste si už borštíka? Ano, opekli a líbí se mi tady. Mně se tady taky strašně líbí. A upekli jsem taky 2 buřta. Jo, líbí se mi tady dobře a opekla jsem 2 buřty. Ano, a dobře se nám tady líbí. Mně se tady hodně líbí. Mně se tady hodně líbí a líbí se mi na tom, že tady je moc prostoru a že pálí tady ty čarodějnice. Mně se tady líbí, že tady taky pálí čarodějnice. Jak se ti tady líbí a měl jsi už borštíka? Jako ne, neměl, protože na něj nemám chuť a jako líbí se mi tady hezky. Baví mě to tady, můžu se tady kopat všechno, takže mě to tady baví. A je to tady prostě pro mě to nejlepší, jako ty čarodějnice. Vy tady děláte dozor dneska při čarodějnicích, tak jak to běží? No tak dozor je potřeba dělat docela pečlivě, protože vidíte, že tady spoustu lidí kolem. A z hlediska bezpečnosti se musí postarat o to, aby nikdo se moc nepřiblížil, aby se nestal nějaký úraz, nějaká popálenina. Protože potom by z toho mohly být docela problémy. Hlídání bude pokračovat vlastně celou noc až do víceméně brzkých ranních hodin a ještě zároveň s tím pár lidí od nás hlídá ještě majku na náměstí, že jsou tendence nám ji občas od někoho porazit. Musí se hlídat majka. Naše putování jsme zakončili na Březových horách, kde k ohni přišlo několik stovek lidí. Pro zprávy Příbram Veronika Bonková.